Arťuk, nemáš čas prohrávat. Máš 15 sekund. Takže si jenom slapat. Klidu všechno, jo? Klidu. Musíš mít, je to jeden bod, to uděláš. Jeden bod uděláš. Pojď, pojď. Jeden bod potřebujem. Arťuk, tu nohu. Výborně, výborně, udrž to. Dvakrát tu nohu. Vykrej to. Pojď, pojď, už nemáš čas, jo? Musím být slyšet. Říkám hezky.